vás při našem videu, dneska je to náš minifilm. Je 8 hodin večer a čekám na kamarád. Ahoj! Ahoj! Tak jdem? Povídejte mi. Ne. Tak jak jsem já, tak to budu, no, dobré, to já. No nic. Kam? Co mám dělat? Jo, půjdem. Mám si sednout tam dozadu, tam jsou taková skalka a tam bychom mohli sednout. Teď. To byl fakt dobrý včas. Jo, tak pojďme. Tak jdem. Pár věcí, ale jako není to nic moc. Počkej, mám nápad. Já půjdem stůdnou uši. Teď. Pojďme po tom můstku. Jo. Kači, prosím tě, nechaj tam. Počkej, Kači. Jo, počkejte. Ale tu nikdo není. Nevím. Dobře, jak myslíte, já se jdu kouknu, jestli tam ještě. Já jdu a neotravujte. Já jsem za propama, za ty tady nebyla, potom jsem tady přišla. Co se stalo? Co jsem ti udělala? Jo! Co se děje? Víš, ode mě pryč. Co se stalo? Ty nevíš, když jsi shodila tu dobrou otočené, jakože já nemám mobil. Prosím tě. Co je? Vždyť ty jsi mě nevytáhla prostě jak se spala do toho rybníka, ty jsi mě o tom tu nevytáhla. Já jsem šla pro pomoc, ty jsi jen tak utekla. Ne. Jo. Ty jsi tam děláš strák, byla jsem moje dvojče. Promiň. Tak jdeme na kolo takhle. A potom na mě. Juhu. Pojď, zoufejme se. 3, 2, 1. Teď. Kači, hlavně ne moc, jo.
stříbu. Pojď. Kači, já se neodvážím, to je... Kuči! Skoč sem! Já už nemůžu. No tak. Pojď na tu kluzačku. Okay. Já se bojím, že tady uklouznu a pokud mě takhle uvidí můj kluk, tak prostě chápeš. Doufám, že tady to je sigo pedofil. Kači, pojď. Někdo sem jde! Au! A teď! Já se bojím. Oteč! Teď. Pro dnešek by to stačilo. Tam vidím ty dvě holky. Udělám všechno. Doufám, že přežiješ. To jste zase vy? Omlouvám se, teď je to fakt naléhavé. Tam leží moje kamarádka, tady jí nalezl jí málem zabil pedofil. Tak jde. Ale já jsem správce tady toho parku. Ale vy jste fakt blbá ženská, vy už po třetí tu jdete za mnou. A co já s tím? Já nevím, tak mi pomožte. Tady s tím vám pomáhat nebudu. Naschle. Já jsem myslela, že... Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, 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 tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, tudu. Tudu, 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 tudu. Tudu, tudu. No, tak se jdu podívat na tu holku. Ale vždyť tu nikdo není. Dělali si ze mě srandu. Ježišmarja, tam je správce. Už tu není. Můžu jít na ty dvě.
To jim neprojde. Jsme to sami. Tak co by? Už je vidím. Už je vidím. 2 slečinky. Jsem u parku. Doufám, že si mě nevšimnou. Kamarádku, nemáš život! Co? Kde zmizli? To tu je fakt čarovný park. Co tu děláte? Ty myslíš, že je zase vůbec, že my jsme tady přivázané. Ano. To se mi líbí, to budu být lehčí. No jo, já jsem násilnic, že? Jo, půjde se mnou ta druhá, pojď. Ne! Jdem, pojď. Jak můžeš, když mě to přivázal? Jo, to jsem zapomněla, vezmu si nožíček. Pojď. Zpívám jako pták. Nejdu! Pojď, Ne. pojď. Mě tu nenecháš. A běž. Nepustím tě. Uteď! No. Vyšlo mi to podle plánu. Jak můžeš utéct, když jsi přivázána? Jak může utéct, když je přivázána? Ty, anebo smrt. Tady ty 16leté holky. Buď ty, anebo smrt. Jdeš? Pojď. Tak pojď. Už jsi v tom mém domečku, to se mi líbí. Přímo tam sedí. Její kamarádka je přivázána. Tak ji odváž. Neodvažu. Sama. Řekni mi 2 slova, aby tvoje kamarádka přežila. 2 slova, co s ní chceš udělat. Uteď! Jo? Tak ji pustím, ale tebe... Kaček, že mě chytne za nohu. Co tě... Tím vás. Pojď, lehnem si. Sedem na něho. Pojď. Já jdu spát. Sedu na něho. Kači, a to není vhodné tady spát. Mě zase napadne. A vidím, že dneska je fotbal, takže... A to je jedno. Někdo píchl drogy? Já se ještě poseru, ještě mě tady napadne, ty vole, nějaký... Aha.
Musím ji najít. Radši. Stávej. Pojď. Je na tebou, uteč, já se nemůžu hnout. Uteč. Jakože by to bylo. Kde to jsem? Netoč, já se pozvracím, pomoc mi. Jsi na našem kroutidle smrti. Je to jedno z našich týrání pro lidi a není konečné. Pokud chceš zabít moji kamarádku, tak já zabiju tebe. Jedna teď. Tak a to je konec našeho minifilmu. Doufám, že se vám to líbilo a ještě bychom vám chtěli říct, neberte to vážně a s tím uchylem, jestli ptáte, co se s ním stalo, tak umřel.